den i ode mě. Já bych k tomu ještě připojil, že jsme si dnes předvolali na 14. hodinu na ministerstvo zahraničních věcí ruského velvyslance pana Alexandra Zmejevského, abychom mu předali notu, ve které v souladu s článkem číslo 9 Vídeňské úmluvy o diplomatických stycích prohlašujeme 3 členy diplomatického personálu velvyslanectví Ruské federace v České republice za personé non grata. Ministerstvo zahraničí v notě žádá velvyslanectví Ruské federace, aby tito 3 diplomatičtí zástupci, včetně rodinných příslušníků, opustili území České republiky, a to nejpozději do 1. dubna tohoto roku. K tomu kroku jsme se stejně jako mnoho dalších členských zemí Evropské unie a USA rozhodli, jak už bylo řečeno, kvůli onomu bezprecedentnímu útoku chemickou látkou v Salisbury, čímž vyjadřujeme jednotu a podporu svému významnému partnerovi Velké Británii a také za lživé nařčení České republiky, že jsme snad původcem příslušné látky. Evropská unie se jednotně shodla, jak již patrně víte, na stažení svého velvyslance z Moskvy jako v tuto chvíli jedinou reakci nad rámec verbální podpory Velké Británie a odsouzení onoho činu. Rád bych vám řekl, že v tuto chvíli probíhají tiskové konference anebo se sdělují oficiální oznámení v řadě evropských zemí. Byla zde snaha synchronizovat to sdělení, takže řekl bych, že minimálně v 15 evropských státech teď probíhají podobné tiskové konference. Těch zemí, které se připojily v různé míře počtu vyhoštěných osob, je zhruba zase kolem 15 plus Spojené státy. Tolik úvodem ode mě. Děkuji.